Jako vy žijete jako spíš samotářským životem. Vím, že máte dceru, ale jak bych to řekl jinak? Jsem svobodná matka, mám jednu jedinou dceru a jsem úplně opuštěná a jsem matka? Opuštěná šťastně. Ano. Ano. Jak to máte krásně takhle všecko nabiflovaný. No, to popisuje pouze ten pocit. Ano. Moc jsem. Víte, já bych mohla hovořit o milencích, ne, že jsem je neměla, ale už jsou všichni mrtví. Teda, že mě budete furt tahat na hřbitov, mě nenapadlo teda, jo? Ale tak jako jo, je to ze života. A já jsem si myslel, jestli jste nezanevřela na to plemeno mužský nějak, jako... Ne, Karle, to Ne, prostě vám umřeli pod rukama všichni. Jo? Pod rukama, přesně tak. Dá někteří se to určitě.